tohle je italská verze. Okay. Je to skoro, vypadá to brakově, co? A to je španělská, tam se něco nepovedlo na tom panáčkovi. Jak bych zlomil ruce! To je králík dole. Tady máme polskou. Tohle není vůbec dobrý. Německá. Tohle je vtip. Jiná edice Německu. Tohle je Burianova ilustrace. Zdeňka Buriana. Jo. To Bohužel v Česku to vyšlo takhle. Myslím si, že tady u toho by Zdeněk Burian zaplakal. Ano, tady zaplakal kdo. Víš, co mě přijde zajímavý? Že ta americká verze je bílá obálka s černou siluetou, toho jednoduchá typografie, relativně úpadková typografie, ale je to prostě čistý. Všechny ty evropské verze jsou podle mě tak, jak si Evropani představují, že je Amerika. Ano, je to přesně tak. Je to přesně tak, souhlasím. Jo, ano. Úplně nesmyslně, ale přitom ty americké vyšlo vlastně mnohem strožší. A je to ještě navíc v době, kdy to padalo a už se to prosakovalo sem velmi intenzivně.